Ty jo, ještě si urvu drž. Zdravíčko. Zdar, zdar, pojďte. Můžu k vám? Jasně, no, pojďte, jo. Klidně. Díky. Tohle by mělo dneska vydržet, to není souška jako minule. No, doufejme. No, to mi ani nepřipomínejte posledně, to byla šlupka, no. Dole, můžu, pak. Můžu takhle vlevo, jako... Jo, jako doma. Já jsem trochu pověrčený. Jistě, jako doma. No, jako doma, to mě radši nepřipomínejte to. No, doma to ono, to není ono doma, to nemá tu poetiku, víte? Jo, poetiku, jo. Já už jsem to jednou doma zkoušel, no. A? No, já vám to teda řeknu, no. Já jsem si takhle, jako do sebe ještě ženatý, že jo? Takhle v obejváku si jako věším na lustr, že jo? Jo. Takový křišťálový demonstrativně, aby to jako měl ten efekt, jo? Jasně. No a to jsem se dověděl věci teda. Co, nějaký nevšední zážitky? Světlo na konci tunelu nebo? No, kdyby. Kde pak? A už jsem jako visel, jo? Jako visím. A teď stará jako volá: Děti, pojďte se pohoupat. Než tatínka odříznu. No to snad ne. To víte, že jo. To je ostrý docela teda. A že zrovna tady je vždycky. No víte, tohleto místo, to je moje zamilované místo. Zamilované. No, já jsem tady prožil takový ty nejšťastnější a nejdůležitější okamžiky ve svém životě. Yeah. No. Jaký třeba? No počkejte, tak jako tady za tímhle stromem zrovna jsem jako malý kluk. Kouřil po prvním životě. Fakt? Já taky. Vážně? No za tímhle stromem. No to je náhoda, no. No a tady tak. Jsem někde napsaný, počkejte. Tady jsem měl svoje první rande jako kluk, no. Rande, já taky. S holkou teda. No jo, to já taky s holkou, no. Poprvé, no. No tak taky tady u toho stromu. Tady za tím stromem se to stalo, no to bylo. Tak taky. Taky. No tak to je bomba. No a moje poslední velká láska, no. Ona to tady měla hrozně ráda tady. No moje taky, no. Počkejte, fakt jo? No jo, moje. No jo, ta milátka, to bylo. Počkejte, milátka, já jsem chtěl říct milátka. Vy taky máte milátku. No já jsem měl milátku a už nemám milátku, no. A tak. Vy máte milátku, jo? Ne, taky jsem měl milátku, už nemám. No. Ale měl jsem milátku. To je náhoda, no. To je klika. To je hezký jméno, že nebudeme si tykat, že? Milátka, to bychom si mohli tykat, to nevíš. Tak jak? Já jsem Zdeněk. Já jsem... Počkej, ahoj. Jo. Milátka, no jo, pěkný. Člověče, milátka, no ty. Vědět už dřív, co s ní zažiju s milátkou, tak jsem se na to vybot rovnou. No povídej, co jsi s ní zažil, člověče? No co bych s ní zažil, milátka mi... Díky miláce, já jsem dneska švára s půlkou republiky. Milátka. Počkej, to já jsem taky milátka. Milátka veselá. To je jako její zasvobodná jméno, jo? Ne, že... Počkej. Co je? Nemá ona sestru? Ne, ta měla bráchu. No ale ta moje milátka, to... Ona je taky teda zasvobodná, byla veselá. Taky byla? No to ona byla veselá, ona byla až moc veselá, ale ona i podle jména se jmenovala Milátka Veselá. Jo, ta moje měla mít dvě příjmení. Milátka Veselá v rozkroku. Ta moje byla všude veselá. To mi zahybala, já jsem to věděl. Já jsem jednou debil přijel schválně jen tak jako na kukačku o den dřív. Domů jako? Ze služební cesty. Jo. Ty vole, to jsem teda sežral hada. V předsíni takovýhle tenisky. Bych mohl mít jako snowboard jednou. Tak jsem položil kufřík. Počkej, já to radši dopovím, nebo si to mrzku. Já se ještě taky vyvlíknu, to je zajímavý, no a lezu to? Takhle v té předsíni, položil jsem kufřík, lezu a rozhrnu takhle ten závěs v té předsíni a jo. Koukám do kuchyně. Tam sedí na mý židli chlap jak hora, hovado, takový kulturista. Jo. Milátka nahá mu sedí na klíně. Ty jo. On ten idiot ještě chlastá pivo z plechovky. Tvoje? Moje pivo, samozřejmě. A ona mu říká, hele, brouk, ještě brouku. Brouku? Mu řek, to byl brouk. Super brouk, tyjo. To byl brouk, toho bys ani nezahám. Fakt. A brouku, co prej bys dělal, kdyby ten můj debil přijel o den dřív domů? Hele, a on dopil pivo, debil. Takhle zmuchal tu plechovku, jak papír odsekaný a říká, tohle bych s ním udělal. Tyjo, no a co jsi dělal ty? No ve mně to bouchlo, ty saze, rozumíš? Saze, jasně, já bych do toho taky šel. A já za tím závěsem, jo hovno, já přijedu až zítra, vole. Teď mi připomíná, ona mě milátka taky byla, čověče. Tebe byla? No jo, já se už pověsím, čověče, ona
Ona mě takhle jako honila po bytě vždycky, víš? Jo. Vždycky, když jsem přišel domů a jsem udělal stojku, vejplata, víš, jsem to vysypal, bylo to málo, vždycky na mě řvala. Vylez ty srabe, vždycky mě zahnala pod gauč, jo? Jsme tak, tam takhle jako rumplovala ven z toho gauče. Říká, vylez ven! A já na ní. Já nevylezu! Já ti ukážu, kdo je tady pánem! Jo, jako na ostro, na ostro. To měli tři děti celkem teda. Jo. No a já jednou takhle sedím a koukám na toho prostředního Vojtíšek. Vojtíšek. No ale on mě není podobnej moc. Jo. Já jsem na něj koukal a říkám, hele, ten koukně. Ale bacha, ať nespadneš ještě. Dobrý. A říkal, on mě není podobnej. Jo. Tak jdu za ní, že jo? A ptám se jí, hele, jsem na ní uhodil. Jako. Ten Vojta, on není můj. On mě není podobnej. Jo. A víš, co mě řekla? Ne. Ona mě řekla, no neblázni, teď Vojta jedinej je tvůj. No to už měl tady vyset dávno, člověče. No člověk, tak jdu na to, hele. Já jsem taky úplný chudák, mě už drží nad vodou jenom to, že to mám za pár, vole. Prosím vás, dělejte, nejste tady sami. Jo, už to bude. No, tak už jdeme takto, no. Už tady to, návám, už to. Vyska, člověče. Richarde, co je? Co ti to tak trvá? Promiň, Milátko, hned to bude. Milátko. Můžu mezi vás, pánové. No pojďte. Děkuju. Kamaráde. Hele, kluci, tak na tři, jo? Tak jo. Jedna, dvě, tři. Určitě jste poznali, že v roli jednoho z oběšených, který taky dojel na Milátku, tak byl Tomáš Krejčíř. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Já jsem takový nekrofilní publikum, jako, že jo? Nekrofilní? No, že to se tak tomu... jako na těch sebevrazích se hodně baví, no. No tak je to sranda, viď? No, to je fakt, no. Už jsi zvěšel někdy? Já ne, ty? No já třikrát, no, ale vždycky to ruplo. Je takhle, podle scénáře, jo.